Čau, já vás zde u dalšího videa a dneska jsme v Pet Simulatoru X a dneska se koukneme, co je tady novýho. Mimochodem, teď jsem to tady pár hodin farmil tady na té česce, takže nice. Mám 2,5 bilionů těch valentýnských coinů, ale já už jsem, počkej, mě se tady strašně laguje, já jdu do normálního světa. Respektive na spawn. Já jsem včera měl, nebo jeden den jsem měl 15, druhý den jsem měl zase znovu 10. Takže jsem trošku farmil. V Kubovou bance to vypadá nějak takhle. Tady jsou prostě pětí, které potřebuji dát ještě do Dark Matteru. Takže takhle. Tuhle to ještě mám na spojení, takže si to spojuju. Jinak můj inventář vypadá nějak takhle. Co si je kliknu best? Takže můj full squad je takhle, tady ty Lafleony v Dark Matteru. Myslím si, že to je dobrý ten. Plus pro Kubu tady mám ještě jo, tuto taky. To je pro vás lidi. Tady mám tady ty pro Kubu ještě. Mimochodem, pokud jak furt platí, když mi pošlete gift nebo napíšete komentář, tak vám pošlu nějaký pety. A pokud jste začátečníci, tak vám úplně v klidu můžu, já vím, že tuhle ty vám můžu poslat, anebo vám můžu poslat tady ty headdogy, nebo tady ty tudle unicorny, nebo tady ty monkey, nebo tady dle ty. Prostě cokoliv. Koupit korgy, prostě si napište, co chcete a já vám to pošlu. Můj nick znáte, že jo? Přesně tak. 2 a 4 a. Přesně tak. Tak tady si vyzvedeme bednu, vyzvedeme si dárečky, uvidíme sami, co padne nebo ne, bylo by to docela dobrý, ale vypadá to, že spíš ne. Takže ještě se půjdeme podívat do Dark Matteru. Do trading, prosím, možná. Tak. Tady bych měl mít hotový nějaký pety, jo, tady ty koupit korgy, ty vám klidně pošlu, jestli chcete. Protože těch tu mám dost a A odkryje se snadno. Mám jich furt strašně moc. Jsou hardcoreový betovo. Yes. Jak já tam můžu dát tady na pět, já docela šetřím tady týma. Leonama, protože všechno mám moc a hlavně to vajíčko stojí 7 milionů. Je no, skoro 8, 7,5, no. Jsem už 50. Přesně. Takže není to úplně nejlevnější, takže musím trošku šetřit. Máš jich 32. Když počítám i toho v inventáři. Jo. Tých lion. Jinak ty kapit korgy vám můžeme dát. Klidně 2, když budete chtít. Přesně. Jsou hardcoreový, jsou docela silný. Dej to sem na to 100x. Dám to pěkně na 5 hodin, protože já se to vyzvednu až večer, takže nemá co to teď dávat na půl hodiny. Tak, proklikáme si to tam. Jako jasně, no, mohl bych to dát, že na 5 dní třeba. Ale prostě já to chci mít co nejdřív. Takže to uděláme takhle. Protože víš co, za 5 dní zase bude už update. Myslím. Jo, za 3. Už. A tak to no, tak tam dáme tady ty. Za 3. Já nevím, jestli se mi to vyjde. Jo, tak Půjdeš? Máme full squad v bance, teda v bance. V Dark Matter to máme všechno full. Takže tam si to vyzvedneme potom. Já si tady vrátím tady ty exkluzivky do banky. Nebo víš, já se to nechám a půjdu se podívat do Trading Plaza. Docela mi to štve jako v té Trading Plaza, protože minulý update se nejlepší pet Dark Matteru prodával třeba za 5 bilionů. Teď se tady prodává ten mítek za 5 bilionů, ale ten normální 5 Leon. Bilionů. No jasný, teď ten normální Leon se prostě prodává za 5-10 milionů. Normální, jo. Hardcore by se prodal třeba za 20, což mi strašně štve, takhle prostě nevyděláš na nic. Prostě normální cena je 150, 200, 250 milionů za toho Leona.
A jako míň bych to nedával. Určitě pod 100 bych nešel, protože prostě to nemá smysl, že jo. To prostě nechápu, proč. On jich je strašně moc, že jo, hele. Tady ten týpek je prodává co, no, za 650, jo, tuhle ty, za 650 prostě. Víš co? To je nesmysl, to lidi bych je prodával třeba za 1 200 000, kámo. Tady týpek za 10 milionů, jo. Jo, tady normální dark metrový za 50 milionů, kámo. To je prostě, to je prostě blbý, no. To je jako bych dal mnohem vyšší laťku, bych nasadil, hochu. Tady týpek za 850. Jich prostě 1,75 bilionů, hochu. A těch opic je prostě 46 milionů, přitom jdou získat pořád, že jo. A tady ty lioni jdou taky Ono získávat. to je spojený normální i No hardcoreový. jasný, já to chápu, ale jakože manky jdou získávat furt. Lion jde zatím získávat a prostě jejich několikanásobně víc než těch monkeys, že jo? To prostě nedává smysl. No a tuhle to je normální cena tady pro Love Leona. Tuhle to jsou normální ceny. Jako, tu ten týpek to prostě má v hlavě srovnaný, že jo? Jo, tady prostě týpek za 55 milionů, dobrý, no ještě jakože. Dejme tomu, ale prostě pod míň bych fakt nešel, protože to pak nemá smysl vůbec Už prodávat, že jo? tady má No to je někdo prostě kýka. šajna. Ne. Nemá. Dívej se. Chtěl Za bych. festivku zkus. Za toho Já Hoodhellerka. potom půjdu tradit, ale kdyby někdo měl cupcakea a chtěl 6 nebo skoro 7 bilionů a Hoodhellerka. Hoodhellerka roka, tak mi pošlete trade nebo pošlete mi nick do komentu. A nebo A nebo mi to do pošlete mailu. do mailboxu, já to natočím video. A ještě to bude dobrý trade. Tak, ještě jsem chtěl udělat jednu věc, ale jo. Chtěl jsem spojit ty pety z té banky do Rainbownu, protože já vždycky jako otevřu, dám to do banky a pak to spojuju, že jo, takže Nebo takhle, otevřeš, když to spojím na spojím to, Rainbow. co můžu a pak to dám do banky a pak vždycky spojím ten zbytek, což už tam včera, no, včera. V podstatě dneska nestih, že jo. Tak, vyzvedem si to tu všechno a zase zbytek tam dáme, že jo. Tady ty kupit korky fakt není problém vám poslat, protože jich mám strašně a furt lepší je vám poslat, než je prodat tady za 5 milionů, že jo. To máš jednou. Kde? Jo. Tak já už nemám místo v tom. Místo. Už nemůžu vyzvednout víc jak 55, což je docela blbý na jednu stranu, ale tak zase chápu to, že jo. Tak. Jak pokud jste ještě nedali like a odběr, tak samozřejmě dejte. Budu za to mega moc rád. A za 500 odběratelů dáme speciál. A už to víme, že se máte na co těšit. Přesně tak. Jo, počkej, to ne. Jo, jinak. Můj nový hoverboard. Ochu, mám tady ten Stempurk hoverboard. Let's go. Ochu, vypadá fakt jako mega dobře. Škoda, že má jenom jeden plamínek. Jinak, kdybyste nevěděli, za co ho získat, tak. Se podívej, jak tam to máš. Tak. Za Convertic Mastery, což je tady ta věcička. Což je Ukaž, prostě. kolik máš těch ostatních. Jo, jinak tady mi chybí potom v Dark Matter trochu a Co to je uzi? Enchanting a Fusing v Beachy. To je nejtěžší. Ten Convertic jsem si teď jako nastřádal tím, že prostě tady konvertuju furt. Já tam dojedu tady na tom pomalém skateu. Jo, tady prostě furt dokola dělám tady to. A nastřádal jsem si to, takže potom ty pety budu muset otvírat nějaký normální pety. Nebo ne? Myslím, že máš šajny. Jak No. vyplýho. Co máš jak vyplý teda? Aha, myslím, že šajny. Že ti pod šajny stop. To nevím, jestli jde. Jinak pak budu muset otvírat ty normální pety, abych se nazbíral ten funzík v tom píči a pak budu muset ještě dávat to do toho Dark Matteru, abych mohl získat ten Get Cat hoverboard. Hoverboard.
který je docela taky pěkný a docela flex, si myslím. Počkej, kouknem na něj. Což je... tadam, tadadam, kde je? Levo. No tady tam, get hardboard. Hlavně má tři plamínky, že jo? A je to v podstatě třetí třípamínkový hoverboard, který jde získat zdarma, že jo? Tady ten slide hoverboard chtěl získat, ten jsem nestihl, bohužel. A ten s tou kočkou nahoru. Tu ten. Tu ten taky. Jo, ten taky chtěl získat free, jo. A ten B, za co je B? To ne. Jo, tak to fakt ne. A tu ten dole, tu ten asi taky nezískáš. Ještě dolů. Tu ten druhý, ten nezískáš, co? No, tu teda super jako nezískám. Takže nevadí, ale je to prostě třetí tříplaminkový hoverboard, který jde získat free, což každý hoverboard, který jde získat free, je dobrý, takže ale já si tam s dovolením tady ten tudlovej hoverboard, protože ten je lepší než to, než ten jak se jmenuje, ten purkovej. Tak, máme to spojený, zbytek se dáme do banky. A... To je měl kapka na typek. Jo? Jo. A to je jedno. Depozitnám si tady ty pětíky. Krása nádhera. Jak tady těch mám fakt jako extrémně moc. Zatím je tam ke Kubovi do equipu, protože on nemá tak dobrý pety jako já. Ale... Uchu. Jsou jiný... Za pixelku můžeš vyměnit. Jak já to potradu potom, když tak. Ale pro dnešek je to všechno, můžete dát like, odběr, sdílet a zdar.